Čaute lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu naší Let's Build série. Je to ta část, kde stavíme tady domeček na pláži a jak vidíte, tak jsme vůbec nehráli za kamerou. V podstatě tady ty dva díly, ten první a druhý hnedka nahrávám po sobě, čili to znamená, že je pořád čtvrtek 12. března, akorát, že teďka jsou téměř 4 hodiny odpoledne, je 53. Čili já si pouštím stopky. Chceš ještě takhle na začátek něco říct? Můžeme jít na to. Tak jo, a co dneska si předvedeme, tak dneska tady doděláme skla a zkusíme položit podlahu pro druhý patro. No to totiž nevíde. To bude tak to jedno, keď tak. Pozri. Kaž? Jedno? Klidně může být. Vezmeme se ještě zvenku. Jo, to si myslím, že bude v pohodě. Alebo to dáme aj takto. Tak myslíš? Dvojitý? No dokonce dvojitý? Takže to vypadá zevnitř? Alebo mohli bychom to aj... Nevím, mohli bychom to aj, že tyto tu ani bočné tu nebudu. Počkať? Ne, to bych možná nechal, ne. Aby tam to bylo vidno. Tak toto vyzerá potom. Ne to. Já ještě zkusím udělat ještě na druhé straně teda. Zvnu to vyzerá lepšie, ale zvonku bychom tam chtěl vidět ten kvarc. Tak se rozhodni, já udělám už tak druhý, jak to bude vypadat. Nevím teraz. Taky nevím, ukáž, jak to ještě vypadá zevnitř, když sem takhle přijdu a budu to mi to bude... Stále to vyzerá lepšie. A potom zvonku. Zevnitř to je dobrý a zvenku. Uf. Ne, nevím, tyjo. Dilema to je. Chtělo by tam bylo vidno právě ten... Ale, že to urobíme takto. Len toto, že by to bylo horné. Nahoře, ukáž, já to udělám na druhé straně. To je zas, no. Ukáž, jak to bude vypadat? No, já si možná myslím, že tady ta varianta je úplně nejlepší, co myslíš? Jak to vypadá zevnitř ještě? Jo, ale si myslím, že to necháme takhle. A tu je potom ten strop, druhé po skladě. Jo. A tu by som na tom toto maličkom robil taký výhľad. A tu tam si zahrnul trošku tím chladcem. Takže takto to je asi nejlepšie. A jo. Tyhle to robím aj tuto, tak nad tým. Tuto. Vlastně aj tak by to tak muselo byť. A to rovno, že tu robím. Tu. A tady nejdřív ty skla naskládám, design budu řešit až potom, jak to bude vypadat. Tady to je teďka dlouhá stěna. Tady bude pak nějaká hlavní místnost. Nějaká kuchyně propojená. Třeba nebo nějaká chodba. Třeba Juraxos, myslím, že to takhle měli. Ty měli myslím nějaký podobný tvar, ne? No, oni mají kocku, alebo obdoužník, no. Já mám pocit, že měli taky nějaký takový divný šiškojt. Oni to mali do Elka sem. Jo. Oni to mali nejako, že tuto tak, toto išlo, a tuto to mali tak, nejak takto. Neviem, to už celkem dlouho, co som na to kúkal, to je ich sérii. No. Počkej. Tohle ten kvarc. Počkej, to můžeš předělat náš celý. Potom pomůžem s těmi sklami. Tak. Okay. Dobré. Jo, ty stopky jsem pustil, dobrý. Počkat, ještě tuto sklo si nedal. Já jsem nedal sklo. Už tam je. Jo. Drobíme sklo a potom tu volnu ještě třeba zvonku drobit. Na té tvojej straně. Tam ještě nie, jsem z... Ne. Mám taky byla nějaká sranda na nějaký osvětlení, který by jsem trošku seděl. Takže a ti můžeš přemýšlet, co by si sem dal, jestli glowstone, redstone lampy. Tak dole by som dal redstone, nahore si myslím, že glowstone.
taková nejlepší kombinace asi. Dobře, jdu nějako té restolampy a hory urobiť, aby nebylo vidno ty páčky. Jedině, že bys to dal do stropu a měl bys to nastřešil na půdě třeba. Ty durák jsou to tak malý. No. To jsem, ale my nechceme přece kopírovat. Ale jak tě mají hore robiť něco také. No. Aj na mojom dome to bude v tej, kto staví a lepšie v tej sérii. Aj tam to bude. Tak. Tak urobím. Spoj se. Tak rozmýšľam, že tu moju vilu, čo tam mám, si tam robím tiež toto tu. Tu vlnu. Jo? Mhm. Ale... to je zajímavý materiál stejně. Tak, máme to, sklo. Tak ja sa idem pozrieť do toho. Zvonku. Takže... Kati, úplně zase vezmu zvonu. Takže to bude takto. A jak to děláš? Kaš. Já takhle. Že potom to třeba ještě přerobit. A to potom. To vidíme. To je raz, dva. A to je celkem zajímavý materiál, ta bílá černá. Dohromady. Dobře, je taky černý ten... jako se volá. Jako se tomu nadává. Obsidian? Ne, ten... Ježíš, klej. Uhlí? Jo, klej. Dobře. Děláš tam soupy? Jo, děláš tam soupy. Já udělám taky. Počkej, jak soupy, jak tam děláš? Já už to takhle doma. Já vím, to děláš po dvou. Ráda. Tak, ještě znovu. Jo, to je dobrý, to je dobrý, to je hodně dobrý. Co na to mám takhle z dálky? Čekat, tuto. Ale jaká mám malinko lagy 20 fpsek. Pane, co se s tím děje? Už mám 20 fpsek. Dopnu se nahoru, 40, 50, 30, dolů, kolem 20. Co to nevadí. Škrt. To bude iba jedno. To je těnké, a to nevadí. Ale to potom vidím ty černé volny. Jasně. Já to udělám tady. To vyzerá dobré. Ty vole. Tak to jsem si to až nepřes... Aha, ještě tu jsou hore tě. Nezničené. Tak, znič se. Čili tady to musí teda jako jednotný. Když tady taky nechce vidět tu vlnu. Čekat, tak tady to je dobrý. Tady tohle jedno zmenšíme. No ty vole. To jsem si to až nepředstavl, že to bude dobré vyzerať. Jo, říkáme, to bude pěkný. Dobře, tam je vidět ještě ten kvarc trošku víc, ale si myslel, že to aj tak dobře vyzerá. Tady vystužím malinko, tady už to je. Vše tady na té straně. Kde jsi teďka? To. Je tu. Wow, wow. Dobře. Pěkný, pěkný. Dobré to vyzerá. Jo, nádhera. Tak si myslím, že se možná na druhé poschodě. Kde budou schody? Tak jo. Schody bych dal někam do rohu, aby se moc nepletli. Tuto by se mi dal tak a... Já taky jsem to teďka chtěl říct, že by se mi dal někde tady. A mohli by být takový točitý, že třeba tady do té úrovně a pak by se otočili. Tady by bylo třeba takový mezipatro. Asi vím, co myslíš. Počkej, z čeho dáme schody jaké. Já bych možná zachoval nějaký podobný materiál, buď to kvarec nebo tady ty, zkus to jak to bude vypadat, ta kombinace. Ještě bych zkusil, kvůli tomu musel zničit to sklo, tady je to jedno. Tady v té linii. To můžu tak... udělat takhle. Tady bych se měl takový mezipatro teďka třeba. Tak to už jsem mohl například z tohto, ne? Třeba. Okay. Já to, možná jo, to uděláme. Schody jako. Nehovorím, že tě to budu. A tady to potom bude muset být takhle dvojitý schody. Tady může něco dole pod tím být. No to zaplníme to místo pod tím. Pod těma schodama. Tak to bude skrýně moja. Kosíka, jako vždy. Tak to bude takto. Ale nevím, či tyto schody tu dáme. A možno ještě aj nějako. Hej, to vyzerá dobré, toto tu. Jak je to okno. Tak.
Jo, jsem takový sklípek. Hej, počupaj zvonku. Dáš? Jo, dobře. Hej, to si myslím, že není špatný nápad, jak jsem tam dal ten kvarc, ne? Mhm. Jsem se ani neuvědomil v tu chvíli, hej, to je dobrý. Konečně se mi něco povedlo. Akorát zjistil, že potom takto nevychází. Takže to tam. Takže to nějak posuneme. Jo, ty schody chceš o jedno posunout. Kaj, to nevadí, že to tady o jedno předčuchu je dobrý. Dobrý, dobrý. Pěkný, pěkný. Ale možná nějaké jiné schody dát, jak chceš. Vyzkoušej ještě něco. Tak já zkusím. Ukáž to ještě za schody. Počkej, ještě o jedno, i tak vyšší je to pojde. A že ale schodne na tom, že to budou nějaký dřevěný schody, ne? Tak můžeš tam vyzkoušet ty kvarcové. Ok, tak počkej, kvarc. Děláme takhle jenom jednou, udělám, aby to... ...to tam muselo ničit už tak celý. Jak to bude vypadat, když... Ne, to je. Co myslíš? Zlý nápad, aha, tak to. Takže bychom to udělali takhle. A tuto. Myslím to. A tady nějaká, když jsme zachovali design, tak bych dal taky kvarc, počkej. Mhm. A to vyzerá dobré. A jo? Ty jo. Pěkně. A já přicházím na kombinace. Pasovalo. Ještě i tuto bychom to dal takto. Jo. A teraz mi něco napadlo. Aby to pasovalo tam. Tak bychom to robil. Tak a je to. Tak je to. No, to. A tak to by to bylo dobré. A tu možno. A jo, pěkný, pěkný. Tuto. Počkej. No počkej, pro zachování designu teda. Ukáž, jak by to vypadalo takhle. Pozri. Já si půjčím sklo, počkej. A tady se to spojí takhle debilně, to mě nenapadlo. Uh-huh. Tak to vlastně, tak tam necháme ty schody. Mhm. Uh-huh. Mě nenapadlo, že se to spojí. Dřevěné, ale... Kdyže, počkat. Vyzkoušám. Vyzkoušej. Je počítaj, děsko. Ukáž. No, nevím. No, no. Ty jo. A tuto by som to ještě podoprel. Například takto, že by to tu byla nějaká taká stěna. Tuto by se to vyplnilo. A tu by bylo také město, toto by se těž takto. Jo, tady co robí ty okýnka. Mhm. Kuk, kuk. Tady má být třeba trochu redstone lampa. Čekaj, když to dám až takto. No, po co pozrieť. Kaž? Wow. Ty je pěkný, pěkný, pak moc pěkný. Tu kebyže ještě takto se to nějako dá. Ještě o jedno, no. Alebo tu potom bude vidět toto tu. Cez ty schody. Ty se tu budeš pozrieť. To ne, bych to možná zkusil zaplnit takhle. No, takhle to bude dobrý. To bude optimální a tady bych dal třeba dveře i. Tady může být takový, nevím, třeba botník. Třeba botník tady může být, botník pod schody. Tak já už vím, už tu dámají. Tak víš, co by tady mohlo být? Ok, tady já vyzkouším tyto. A, jsou tyto. Je tak, takto. A to co? Že tu se dá položit, alebo tak to nějako. Škáč. Ty jsi to nějak vymyslel, ale už tak zatím udělal podlahu do toho druhého patra. Tu tak to řez. Bam. Tu bude taký gaučík, aj keď se na něj dá sadnout. Pozri. Tak tu, že se dá sadnout a tu bych som dal tyto. Okej. Okay. Já dám den zpátky, protože už zase zapadá slunce. Já vím, jak to už aj urobím. To si zaberím. Tak. Já dneska mám ta práce pěkně od ruky, a se mi líbí. No. Pojď se pozrieť. Jsem tu okay. Řadu. Já tady jenom dělám řádek. Už jdu?
No, ty jo. Že ty, že ty. Tak to může být? Jo, klidně takhle to nech. Takže to jde takto robiť. Aha. Alebo, kebyže to ide robiť, že tak toto je na jednej strane, aj na tej druhej. A to nie. A takto, kebyže to počkovať. A teraz tak. No. Nie, tak toto mi pôjde. Tak myslím, že takto by to mohlo ostať. Jo, čo? To bude dobrý. Jo, dobrý. Pekný nápady máš. A tady? Pro atmosféru. Ještě. Možná ještě tuto by se dalo i takto dvě. A to osvětlení si myslím, že až neskôr by som robil. Počkej, tak dvě, tak jo. Jedna točka měla stačit. A svítí. Myslím si, že jako tuto, tak dvě. Jo. A to nic, i tak svítí. A svítí. Já jo, dobrý, dobrý, pěkný to dále. A už jste tam mohl být? No. Pokojíček Heliopotra pod schodama. Mě taky on teďka napadlo. Tak Harry Potter, Co, a nesna? Čo? A nesna? Expecto. Patrone. Leviosa. No vošla do triedy mucha a sádla, nie? A môj kamarát lovil sa a vzletela. Aha. Čkať, asi tu niečo. Ovo je pekný, ovo je fakt pekná stavba tady to. Jakou potom uděláme střechu, se šikmenou rovnou? Rovnou. OK. Někde může být šikma. Viděl jsi Google video na Sims 4? Co tam stavali? Já na Sims moc nekoukám, že neviděl. Tak co tam měli? Ti to potom ukážu. OK. Uvidíš, jak to bude. Jen taky máš předlohu ze Sims, jo? No, tak to, čo jsem robil na streche, jsem si tam ať zobral. By som si to mohol nainštalovať aj tu. Keď to mám na druhom počítači. Teraz mi nejde. Ani to nehrám, takže to je jedno. Tak to vidíš. OK. Som ešte na pivu. Že tam búcháš. Tak už ti jdu pomáhat, budu dělat tady ten poslední řád. No nech jo. Tak já si položím poslední kostku. Nepoložíš. Ha. Položím. Ha. Ha. Stihl jsem to. OK. Ukáž ty schody, či se tam dá prejsť. Dá. Ukáž. A jo, jo, sice těsně, ale dá. Ale tak to je dobré. A jo, dobrý. Tož dobré. Alebo kebyže se to zničí? V pohodě. Myslím, že ne. Ne, to není, to nech. A doplnok, aby si to... A já, počkej, já přesně vím, co se sem hodí. Počkej, já vím přesně, co se sem hodí. Toto? Alebo mreže. Co tam, pryč? Teď čo? Je to dilema. No. Ale myslím si, no, nevím. Taky ne. Když jsem dal skoro to sklo, lebo v těch modernů, jak jsou většinou ty skleněné, tak je to. Teď byl jak teda. Ale v domach jsou většinou ty také skleněné, těch moderných. Tak jo, tak dáme sklo. A to tu je také optimálně. Tu normálně si myslím, že ani je. Ukáž, to normálně. Čekej. Ne, to. Ne. To ne, to bílý, ať zachováme taky nějaký design. A zase to je věc hodit.
Víš to, počkej, já tam přijítaj tu zatáčku. Já mám štorec. Dá se vám propadnout, počkej, dá se vám propadnout do toho? Nedá. Dá. Jež mi, dá se to. Počkej, zatvor ma do toho. Počkej. Polož to tam ty. To je taková skoněná pasné. A jsem vevnitř. Pomoc! Pomoc! Mám jí! Mám jí! Já jsem se tu zasek! Zakyl je divoký. Ne, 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 šiftovaná. Ne, pepa si odešil. To pak shift nejde? Jde. Kaž. Shift. Jo, to je dobré. To mě by nenapadlo, že se tady do toho dá takhle spadnout. Tak to chceš? Jo, takhle se mi dají na ty druhé straně, co myslíš? Dobré. Dobré, tak jo. Není možný. Teďka nějak zkusím asi udělat. Počkat, jeden. Počkat, jako to ty? 6, myslím, že to bylo. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 5, 6. 1, 2, 3, 4. Tak to musíš počítat i tento tu. Čekaj, ho počítám. Máme to stejný teďka. Tak to? Žádný excentrický tvar asi nebou, ne? Necháme stejný tvar jako dole, že to skopírujeme. Mhm. Jsme kopíráci. Jo, jsme kopíráci vlastního díla. To smutné. Bohužel, ale už s tím nic diváci nenaděláte, prostě už jsme takový. No, a teda stupat sem, mám dilema. Ukaž, počkej, kdo máš zase dilema? Tak to, alebo to nechat tak to. Možná bych sem tam dal dolů ten jeden kvart, protože tu máme, když se páš dole, tak tam je všude o jedno vyšší to sklono, takhle ale jsem to nechal. Ale to potom bude takto malé. To nevadí, když to taky nemáme moc větší. Ukáž, jak to vypadá zevnitř. Zevnitř to vypadá dobře, jak to tak vypadá to zvenku. Tak to, keď to bude. Lebo takto. Já zkusím zachovat ten stejný design, že tady ještě nahoru dáš kvarc. Ukáž, myslím, že to je takto. No, jo, může. Dobrý. Myslím, že dva řádky zka stačí. Takže takto. Takto. Okay. A teď dodělám ty sloupy, pak dodělám kvarc. Je Jirka král. Mami, dostal jsem YouTube tlačítko. To bylo dobré. To jo. Mami, YouTube tlačítko mám. Počkej, co to robím? Ne, co tam děláš? Nic. To jsou nějaký blbosti, viď? Ne, ne. Ne, vůbec. Ne, já jsem sám překvíkal. Jerob z toho jasně vedu. Jasně. No to dělám stejně velký, tak si to taky opraví ty soupy. To ani nepočítám, to dělám podle odhadu už. Ty chajzle. Už zase bude zapadat slunce? Ne. Aha, tady jsem tam dělal. Co? Cheater? Dělám cheater, žádný cheater, pouze ten, co umí používat čipky. Já jsem ho těž používal, neskoro. No to je potom už na jedno. To je dobré, ty vole, to vyzerá dobré. Jo, to máme pěknou stavbu, já si myslím. Jo. Teďka kvarc tady přiděláme, takže já udělám kvarc ještě. Aha, tady ne. Cheater. Co furt máš s tím cheaterem? Nevím. Sám cheatuješ a... Jsem velmi OP ve World of Tanks, tak jsem cheater. Abo ma nevěděl prerazit. Bo se jim natočím, oni střelají, kde jim přijde, do nejsilnějších měst. Já za to nemůžem, sám prostě lepší. Hej, počkej, jo, to by vyzeralo dobře, tak to pojď sem.
Počkej. Ku mně. Počkej. No, kaž. A už jdu. Aha. Dobře, toto tu dáme. Pěkný, pěkný. Tyjo, to je dobrý. Tyjo, to je hustá stavba, tohle co to. Hej, to je hustá stavba. Se mi líbí. Pozri, ale. Dobře, tu dáš nízko. Tak to. Tak to vyzerá lepší, podle mě. Ne? Když chceš, tak to můžeme zkusit udělat. Tak já to přidám, tuto. To bude to iba takto hore. Tuto nie. Tuto. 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 Čo asi tam robil? Nic. Co neudělal? Tak nic jsem neudělal. Nic. Vypijem polka domů. Tu. Tak. Ne, vedle. Dobrý, nepřišel sám na to? No, všechno to vyzerá normálně. To se potom bude na video. Na zhruba 25. 26. minutu. To už je toliko zase. Bohužel, až budeme za chvilku končit. Tak jsme nic nestihli. No, stihli jsme toho celkem dost, udělali jsme vlastně druhý patro celý. No, celý ne. Skoro. Ale uděláme ho. Myslím, že ještě dneska stihneme. No. Mohli bychom stihnout. Dneska a potom to teprve ukončit. Až to bude přes 30 minut, tak se taky nic nestane. Přes to vlak nejede. Ale jede. Nebylo by to poprvý. Ani poslední krát. No, to taky ne. Okay. To nehrozí. Tak ono, my si ho to potom takhle zažereš, tak? Abyš to blbo. Musíš to ještě přidat potom vždy jednu. Si to musím samo robiť. Ach bože. Ale ježišmane, já myslím tě. Nevíď, ne, taky ani ten paráček na pláži nenapadne, koho to včera napadlo mě. Tak si nestěžuj furt. No tak je držím. No, to ti radím. Už jsem tě dobehol. Vy se sčítil a stejně máš word edit, viď? A blbě. Asi by mi šel, když to nemáš povolené. No ale tady word edit plugin tady na tom serveru. Dával jsem ho jsem... tenkrát, když jsem ho zakládal. Takže hovorili, že jsem ho zabral drvenou sekerku. Co máš v době, prosím tě? Ne, jsem tě dobehl. A jdi spojím vršek a ještě říct si furt. Ok, tady už to dva je, čili ještě tady. Co robíš? On co by obvod? Tuto to nedávaj, tak to... Ne? No ale to má být jedno široký, ne? Nemá. Ale má, ale to máme všude. Nemá. Má? Nemá. A ti říkáš, že má? Máme to všude. Máme to všude, i tady by to mělo být. No ale to nerob. Tak to to ostane. To je furt něco. To nie, vážne, tak to... To je iba na prvom posl... No a zvaní na prvom nemáme, tak to... Čivo, to vyzerá dobré. Čivo, ale... Hezky, dobře my. Dobře my. Hezky, dobře já. Já dělám dobře ty. Ještě ani nemáš tu vlnu udělanou, prosím tě. Vršek. To je těž blbo. Tak to... No a co furt máš blbě, prosím tě, ty furt... To má furt, nějaký problém, ten člověk. Tam pod ním musí jít úplná louže, jak tam brečí furt. To není možný tady to.
Hlavně, že tady nedodělá ani vlnu, a furt se tady bude navážet, viď? Mhm. A ani vlnu tady nemáš dodělanou, už ten vršek, tu vršní řadu. Dobré. Co stěžuje? To tu pokladáš. No, teď je to pohráda, teď je to dokonalý. Hovorili jsme, že tu urobíme to, balkon. Jo, no, ten jsem říkal, že tady vzadu ta terasa, ne? No, ale to bude nebo. Tady máme uši dveře. No, tu, ale tady. Pozri. No, ale dobré, ale aj tu to jsme hovorili, že tu bude balkon. Tak může být dvoupatrový balkon, může být jeden dole terasa a pak může být i nahoře. No tak tu bude. Proč dostám? Tady je těsně úzký. Pěkný široký balkon budeme tam i posezení, panečku. Tak dobře, to nebude, no. Tady může být třeba taková, já nevím, třeba o dva bloky jenom výstupek a taková vyhlídka jenom. Tady je pěkně nad moře. Tyto bloky tu vyzerají dobré, jako jsou tyto tu. Jo, to je pěkný, to se ti povedlo. Já bychom to robil i tuto, tak nad tím, aha. Ještě? Můžeme to dodělat. A že bychom to dal i tuto dole? Počkej, já to vyzkouším, jak to bude vyzerat. Já to taky zkusím, ukáž. Co pozvěď? Počkej, já to tady teďka dodělám ještě. Tak počkej, já na chvíli odjdem. OK, takže zakry se nám odpojil na chvilku. Tak já to tady zatím nedělám, než přijde. Zatím si můžeme užít pěknou hudbu. Můj kdo zase zdržuje. No, taky jen kde jsi? Jo, a to je dobrý. To jsou dobrý ty okraje. Hej, to je pěkný ta stavba. Tak. Enter. Máme to. Tak ještě já konzoluji, jestli to stíhá. No, ty stíhá. Tamhle potom bude, tady potom bude Beetle the Kir. Tady takhle hezky. Čekej. A tady takhle bude pěkně cedulka. OK, takže to máme. No, ještě se nepřipojuj, ještě se nepřipojuj, ještě ne. Jsem tu. OK. Pěkně to vypadá, pěkný. Já jsem za toho prostě, že jsem musel portovat. Je, jsem portoval, ještě se nepřipojuj, ještě se nepřipojuj. To si tu urobil. A tu to dole. Co, to se nebyla. A to já z druhé strany teda ještě, no. Já jsem to počul. Vážně? Tak co jsem udělal? Já jsem počul, že se mě připojuje, ještě ten kopec to zničím, ale... Takže dobrý, takže nevíš, co jsem udělal, schválně si to potom najdeš v tom videu, až se podíváš. Já se pasím, neboj se. OK, se těším. No, jsem od dobrý chunk error tu. Jo, zase X-ray book? Ne. Tak zase nějaký jiný book? No, jsem tam, jsem něčeho kocku a jsem viděl cez ňu potom jednu, to je jedno. No, no, zase máš cheaty akorát. No. Počkejte, kde? Ne, to jsem chtěl. A jo, tady to je. Hoří, hoří. Dělino, jak tam, sorry, to volna. Co? Pojď se to hoří. Hoří nám barák. Mhm. Gropika. Co? Nechtěl se mi to kopat hod, no. Tak to udělám, tak nechám pracovat přírodu. Za jaký už přišel? Nech to. Hoří, hoří. Už nehoří. No, na většina schořela. Mhm. Povedal by som. Ale jo, kdybych se dělal, kolik to bylo. Byl strom a půl. Tak schválně si nevíš, co jsem tady udělal.
A byl jsem na tebou, když má naprosto sportovo. Těba portujem. Co jsi urobil? Nic, nic. Je to tu ještě, či ne? Ale je to tady, furt to tady je. Jsi to dal někde pod zem, hej, že? Ne. Pod zemí to není. Dá se to vidět? Jo, celkem jo. Když se budeš pozorně dívat. Ty vole. Já si to vyscreenuju, dobrý. Na na na. Na na na. Na na na. Jak se portuje. What? Sakra, našel to tež, mate. Ale screenshot mám. No co? Vytyčil jsem ti tvoji parcelu, můžeš začít stavět. A co si tady zase píšeš po dvou si? Vypadni. Co pak tady je? No? Co teď? Hej, ty šmejde, já tě vlastně. No tak tu chcem napísat něco. No počkej. Ne, to nerob. Tak a máš smůlu. Tak mu to aspoň nechaj napísat. A okej. Okay. A budu tak hodnej, že ještě. Spokojenej. Opět mega zekin. Opé. Jsem schopný tam skočit? Věřil si to zničil. Ano. Věřil si to objel. Ale prosím tě, neopíš se, to byl můj nápad nakladat cedulku. Svině. A mám to natočený, mám to vyscreenovaný a pak ti ten screen pošlu, až to točíme. Těšíš se? Tak jo. Tak co uděláme, máme nahráno 37 minut, tak se zase ukončíme, ne? Mhm. Tak, jdeme zase tak... potom další dělčí. No nevím, jak chceš, ale my už tady popravdě jako... Zase moc nechce stavět, už jsme tady teďka natočili dva díly, hodinu a čtvrt. Tak to ukončíme. Je. Jo, tak my to lidi teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlédnutí, doufáme, že se vám dnešní video líbilo, udělali jsme tady dneska toho zase celkem dost. Postavili jsme vlastně celkový druhý patro, ty schodiště, pak jsme si tady malinko pohrál, za kterou chvilku trvalo, než našel tu cedulku. A kdyby se neportnul, tak to nenajde. Takže by to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlédnutí a zase někdy ahoj. Čus.